První březnová sobota patřila ve Valticích tradičnímu fašanku. My s naší kamerou právě čekáme na průvod masek, který má každou chviličku přijít. Pojďte se s námi podívat, jak to letos vypadalo. Valtický fašank zase stejně jako naše ostatní slavnosti vrží podluží, snažíme se držet podlužácké zvyky. A ten fašank dneska v podstatě by měl být po celé republice zhruba stejný. Někde fašank, někde masopust, někde ostatky. Vodíme medvěda jako symbol odcházející zimy, že se medvěd po zimě probudil. Tančíme tanec po čable, kterým vyháníme zimu. A v podstatě kolem půlnoci budeme pohřbívat basu, protože začíná období velikonočního půstu, tak aby basa nehrála, aby lidi měli čas na to rozjímání právě do Velikonoc. A zároveň bych požádal pana starostu, jestli by byl tak hodný a udělil nám fašánkové právo, aby jsme mohli obejít celé Valtice a obrat Česky. No celé Valtice teda ne, ale trošku, ano, jenom kůsek teda, no dobře, no. Tak jenom po těch majetných, co jsou ano, tak možná dostat doma. Ano, ale to jsou ty bohačí, kučí. Velež vážená fašánková paso, velež vážený fašánkový průvode, já starosta staroslavného města Valtic, vědom si starých práv a tradic, udělím vám fašánkové právo. Ten fašánk je vlastně masopust, poslední den toho zimního veselí a teď v podstatě 40 dní do Velikonoc, kdy má nastat půst, takže to je symbol právě toho postění se a rozjímání. Sama su doma, dojdi šohajku, sama su doma. Po čaple, ajko do pušky, i všetko bereme, ajko ne lušky. Stejně jako po celé republice, tak i ve Valticích je fašank rozverný a nevázaný, provoněný domácími dobrotami a pálenkami. Ty jsou nutné zejména kvůli celodenní obchůzce obcí. Je to především čas lidového veselí. Začali jsme na domově důchodců už tradičně. Tady u radnice jsme se zastavili pro fašangové právo, což je povinnost chasy. No a potom budou takové stálice české nebo valtické gastronomie, Albero a valtická rychta, valtické podzemí jako zastávka u vinařů, vinařství Mirka Machálka a zábavu budeme potom pořádat na hale na Střelecké. Tady všechny tyto akce, které jsou folklorní, dá se říct, a organizuje Valtická krajovaná společnost. Dneska, jestli dobře počítám, máme už 12. fašánk, když teda krajová společnost funguje díl, ale jsme rádi, že tu tradici můžeme dodržet a rádi samozřejmě vítáme veškeré hosty. Kromě Valtické krojované společnosti, která ve Valticích fašank pořádá, má důležitý úkol také starosta Pavel Trojan. Tak moje role je udělit právo fašankové chase, to znamená, že oni mají právo pořádat fašankovou obchůzku, mají právo pořádat fašankovou zábavu s pochováváním basy. A ta fašanková obchůzka znamená to, že ona začíná tradičně na domově pro seniory, tam se zdrží chviličku, potom já zde tady před Valtickou radnicí jim udělím fašankové právo, no a potom pokračují a mají asi 5-6 zastávek tady po Valtici. Já si myslím, že je to hezká tradice, jakoby uvozuje ty folklorní slavnosti v našem městě, je to taková úvodní slavnost, je dobré, protože je to slavnost, kde se účastní spíš valtičtí občané, takže jsem velice rád, že to jakoby podporuje takovou tu soudržnost v našem městě. To mě velice těší, Valtická krojovaná chasa to organizuje, ale chodí sem v převlecích všichni valtičtí občané. No a moc se mi to líbí, jako taková poklidná, velice vřelá akce.